My spolu v ložnici nespíme. Šok. Prostě by mě zajímalo, jak to máte vy. Zdravím u dnešního videa. Jak vidíte, jsme v autě a jedeme na vlastně Adámkovou takovou poslední hodinu tento týden lyžování a budeme lyžovat i my. Já teda nevím, jak budu lyžovat, protože já jsem naposledy stála na lyžích snad je to 5-6 let zpátky, ale spíš tak budu vedle Adámka popojíždět. No Adámek má napřed jakoby tu svoji hodinu a potom si my učíme lyže. Ano, ty se budeš učit hodinu s tím panem učitelem. Ale ne, ale třeba podle mami, že já vás budu učit. Jo. Pamatuju, jak jsem plakal, jak jsem si zamotal moje nohy. Jo, no, včera jsi zamotal nohy, no. Ale Adámek včera, protože včera, když jsme tam byli, tak Paul už si půjčil lyže. Adámek ho učil, jak má teda všecko dělat, tak dneska bude určitě učit i mě. Dneska jsme museli jít zaparkovat až úplně dozadu, na zadní parkoviště. Už jsme se báli, že nebudeme mít místo, dneska je tady hrozně moc lidí. A tam je ta sjezdovka, kde vlastně Adámek nejezdí, ta je moc velká, jo? Ta jeho je tam trošku vpravo. Dneska se nám ochladilo, včera tady taková zima nebyla a vypadá, že je tady fakt tak strašně moc lidí, že nevím, jestli vůbec budeme moc si půjčit lyže, co jsme měli v plánu. Ale to nevadí, hlavní je, aby Adámek si zaližoval a já začínám mít hlad, já jsem dneska nesnídala, tak si myslím, že první co bude, tak samozřejmě vyřídíme Adámka a pak já si půjdu koupit kafe a něco malého na jídlo. Tady je jako fakt pořádná zima. Jak tady nesvítí to sluníčko, na téhle straně. A dívej. Dneska to vypadá, že tady snad budou nějaké závody ve slalomu nebo něco, jo, protože mají tady brány, ty tady včera vůbec nebyly a ještě je to rozdělené. Adámek už má helmu, ale musíme mu to trochu povolit. A teda, on je připraven. Mi to dál tak. Dneska tady svítí tak moc sluníčko, že jsme museli, nebo musíme Adámkovi koupit brýle na lyžování, protože on chudák nevidí vůbec. Budeš mít brýle, jo? Jo. Takže jak to nejde, já jsem si taky vzala brýle, protože je fakt krásně. Adámek už lyžuje. Zvědavá, jaké bude mít z toho dneska pocity z jeho posledního lyžování a tady už začal závod. Rány pro Andreu Mikulíkovou a máme ji v cíli. Čas 29:13. Jsem opustila své chlapy a jdu na záchod. První věc, co slyšíte, tam probíhá ten závod, nebo spíš si to jako tak, nebo vlastně jo, je to už závod, protože už jim to stopujou, časujou. Tak uvidíme, jaký Adámek dneska bude mít pocit z toho všeho. Trošku si myslím, že pan učitel mírně na něho přitvrdil, tak uvidíme. Každopádně říkal, že se těší na dnešní lyžování, tak vidíme, jak to bude po lyžování. Tady v tom wellness hotelu Bauer jsem uvažovala, že bychom si mohli zamluvit jednu nebo dvě noci. Když jsme Adámkovi zamlouvali vlastně ty jeho hodiny, nakonec jsem se dívala na ty ceny, tak jsem říkala, že ne, že nemáme to prostě tak daleko, máme to 20 minut autem, než tady dojedeme, takže říkala, ne, radši tady budeme jezdit a dáme si třeba něco dobrého na jídlo a ušetříme za ubytování. No takže já jdu teďka koupit kafe a asi si koupím hranolky. Dělají tady hrozně dobré hranolky v tom bufetu. Já jsem se rozšoupla, máme tady každý s Paulem, tady ty hranolky, ty jsou fakt výborné. A už máme za sebou fazolovou polívku, která byla s klobásou, ta byla taky vynikající. A vlastně tady to nám úplně stačilo oběma. No a dvě kávy. Káva je teda Nescafé normálně, jenom neměli espresso, ale ty hranolky, na to, že je to tady ten jakoby bufet, hnedka u sjezdovky, tak fakt vynikající. Super! Už mám lyžáky i já jsem na to zvědavá. A budu stát na lyžích Adámku asi tak po 6 letech. Ještě, že mám tu helmu. Nechceš si dát ty brýle? Radši jo. No, radši jo, já jsem si to myslela. Now it's your turn, go! Come on! Come on, I want to get this! Come on! Now, go! How many years? 6? Come on, let's do it! How'd you feel? Good. Yeah. Zatím je to dobré. Jo, počka. Mami, počkej, jak kdybych jela 3 kilometry někde do vrchu. No, teď jestli já slezu, ale. Jedem. Super. Já jdu za tebou. Super, jedem. Jedem. Teďka půjdeme tady na to, Adámek říkal, že to pojede rychle. Ježišmane. Naše poslední jízda, ta hodina strašně utekla, upřímně je nádherné počasí, teplo, já bych tady klidně zůstala celý den, ale nelze, jo, nelze. Parádní. Super, další. Teda a panák. Teda. Super. Tady, come on. Tačka jede, dívej na něho. Tak co, jak je to dneska bylo? I really like that setup there because it's handy because like there's free parking here. There's bits of food around the place. The instructors are good. The setup is good. The staff who are renting the kit are really friendly. Yeah. So yeah, it's not too. It's cool, like you know. And yeah. The main thing is to Adam like it, you know. Yeah. It's not exactly a life goal, but it's something I really wanted to do, you know, with him. Yeah. And I'm happy that he liked it, and it's something I want us to do together as a family, you know, especially cross-country stuff. My totiž v budoucnu chceme chodit na běžky, jo, ale jsme takový úplní začátečníci. It's an opportunity I never had. Yeah. You know. So. Takže proto i jsme vlastně Adámka zapsali tady na ty lyže, aby se tak naučil. A já jsem teda z toho zase trošku procvičila. Paul taky a i taťka, jo. Ahoj Bílá. Ahoj Bílá. Vidíte to, tam je další, takže tady je jeden svah a tam vlevo ještě další svah. Dívej, tady jezdí, vidíš? Tam taky třeba jednou půjdeme. A dívej, tady jsou další děti, jdou se učit lyžovat. Teď jsem udělala menší nákup tady v Lidlu, tak to naložím do auta, pojedeme domů. Jsme zpátky doma, už je 4:15 a já jdu teda schovat nádobí, které mám tady, ještě umyté. No, ze včerejška. Ráno jsem to nedělala. Jinak teda musím říct, že už tady mám nainstalovanou poličku. Chtěla bych tam dát tak nějak fotky, jo, třeba 2 fotky. No a Adámek má v pokojíčku taky nainstalované teďka už poličky a je to perfektní. I když Paul říkal, že je to takové pro něho, ne, ale mě se to líbí. Tady je teda 1 polička, říkali jsme, že to budeme dávat pod ty obrázky, na kterou on si vyskládá tady ty roboty. No a tady je 2. polička. Tady vedle postele je 3. polička a na té budeme mít vždycky knížku, kterou čteme. Prozatím jsme mu tady přesunuli tuhle lampu, která je, nebo je z obýváku a já jsem si říkala, tak můžeme mu tady dát tu lampu, aby tady měl víc jako světla. A tady už má potom lampičku, která mimochodem nemá zářivku, protože my jsme vzali zářivku, která byla vedle tady těch lampiček a ona tam nesedí, patří tam jiná. Takže to musíme ještě koupit, ale zatím je super, drží ve všech polohách, pozicích a je to akorát, to přesně to, co jsme chtěli prostě pro něho tady v pokojíčku. Paul mi udělal kávu, on to fakt umí tak hezky našlehat, ale už se mi to včera taky povedlo. A půjdeme si ukázat ten nákup, který jsem zatím jako blázen vyskládala. Ráno nám tady nešla elektrika, nevím proč, přestala jít, tak aspoň, že jde teď. Takže jdeme se podívat na to, co tady máme. Nákup je teda mix Tesco a Lidl, takže tady z Lidlu jedny tyhle lasagne, jako rychlovka úplně bohatě stačí. Mám tady poličán, kuřecí prsní a stehenní řízky, jemný tavený sýr, ty mysli, to jí Pol, 1 mlíko z Lidlu plnotučné, 1 mlíko z Teska. Potom jsem v Lidlu našla tady ty 2 džusy, já nevím, jestli je to nějaká novinka, nebo třeba jenom změnili balení, ale vzala jsem teda tenhle multivitamin a potom jabko, citron, dýně, zázvor, 10 rohlíků, 1 červenou řepku na kolečka, byla tam v akci. Výběr jogurtů od takových nějakých jako dobrot, takže tady mám 2x malinový jogurt, potom tady ten banánovo-čokoládový, pak tyhle pochoutky, borůvkovou, banán a mléčná čokoláda a lískový oříšek. Ještě jsem to nikdy nekupovala tyhle, takže uvidíme. No a měli tam v akci pribináčka, tak jsem vzala 3 čokoládové pribináčky, 3 tady ty šátečky s tvarohem a 1 mentos, které jsem hodila dovnitř. Tady z Teska 1 vaječný likér, to si dneska dám na tu naši filmovou noc. Uvědomila jsem si, že potřebujeme sirup, takže jsem koupila tady ten sirup. Je tam napsané, že 96% je přírodního původu. Tady to by mělo být teda broskvový a výrobce je Francie. 1 toaletní papír, banány, gummy berry samozřejmě, tady ty medvídky a potom tady ty. V Lidlu měli toto nádherné velké balení strážnických hořčicových pikantních brambůrek. Podívejte se na to, bylo tam napsané, myslím, party verze. Jo, je to tady party balení. Takže to jsem nemohla nechat. No a Adámkovi, on si strašně dlouho přál, abych mu koupila tady ty duchy. A já jsem mu furt říkala, ne, nekoupím ti je. Za prvé, to není prostě z brambor a tak, jo, ale tak dneska jsem pookřála a říkala jsem mu, chceš to, já ti to teda dneska vezmu. Ještě toustový chleba, protože na všechny chleby, na které jsem sáhla v Lidlu, tak se mi nějak nezdály, zdaly se mi takové jako tvrdé. A na chleba do pekárny, kam já jezdím, normálně to kupuju podmáslový, který je úplně výborný, vydrží měkoučky, fakticky nekecám 4-5 dní, je furt stejný, jak kdyby byl čerstvý. Tak jsem už nestíhala, jo, protože 4:30 to už je zavřeno. Tady v tašce má Pol piva, 1, 2, 3, 4 na tu dnešní filmovou noc. Já jdu teďka dát lasagne do trouby. 200 stupňů, 30 minut, tak uvidíme. Z toho fakt trefí šlak. Tím, jak přestala jít ta elektrika, tak se vypla i trouba a tam bliká písmenko A. A mně už se to stalo jednou a já jsem si musela jako najít podobný typ trouby na internetu a stáhnout si návod, tady ještě Paul nebyl, abych věděla, jak odstranit to blikající a aby mi normálně trouba šla. Paul to tady nějak nastavil s tím, že by to mělo jít a šlo to a teďka to začalo pípat a přestala jít trouba zase. Tohle, já to nesnáším, tady ty věci. Prostě se to vypne elektrika a naraz přestane všecko jít, restartuje se to a musíte... Ještě když já jsem tady tu troubu nekupovala a něco takového se stane, tak nemůžu jít, protože normálně si schovávám návody a tak. V těchto, jako na tyto případy od elektroniky. Ale tohle jsem nekupovala, že jo, má to tady majitelka, takže návod tady není a já to musím dohledávat přes Google a stahovat a... Tam to bylo nějak, že se má zmáčknout ten zvoneček a myslím plus. Jo, už to jde. Ale furt to bliká to Ačko. Teď to přestalo blikat, ale pořád tam to Ačko je. Bojím se toho, že to zase začne řvát. Bože můj, to je... No, už to přestalo jít zase. Musím zavolat Paula. Tak už to jede, ačko tam není. Tak si myslím, že už by to mělo jít. Přátelé, já jsem v posteli. Dodívali jsme se na... Já si vás tam blíž. Dodívali jsme se na pohádku. Tak. A jak vidíte, já jsem tady v ložnici sama. Bez Paula, protože my spolu v ložnici nespíme. Šok. Prostě by mě zajímalo, jak to máte vy. Ale není to tak, že bychom nechtěli spát spolu takhle jako v posteli, ale Paul po 3 nebo po 2 dnech, co tady byl, tady se mnou v posteli, nebyl schopný se pohodlně vyspat, jo. Říkal mi, že jako pro něho je to měkké, ale já si nemyslím, že je tady ta postel měkká, ona je fakt akorát, přijde mi právě strašně pohodlná. A ještě když tady byl úplně poprvé, tak to říkal i on, že je ta postel hrozně pohodlná. Tak nevím, jestli už má tak rozlámané záda vlastně, jak on bydlí u rodičů, ale prostě nezdá se mu pohodlná tady ta postel. Takže on spí u Adámka, protože tím, jak Adam tam má tu velkou vlastně, 2 poschodovku, že jo, nahoře je to... Nahoře spí Adámek a dole je ta jakoby manželská postel, tak říkal, že tam se mu spí strašně dobře. A já teda nepocituju rozdíl, jo? Já když jsem tam s Adamem spávala, tak já jsem byla tuha během 5 minut stejně tak jako tady. Ale Paul říkal, že fakt pociťuje rozdíl. A když byl tady, tak on furt se převaloval, šel se napít, pak šel na záchod, pak zase přišel, jo. A taky mě to více než mírně potom už začalo rozčilovat, protože jsem se ani já nevyspala. A tak on mi říká, tak já budu spávat u toho Adama, aby jsme se jako všichni vyspali. A teda hlavně on, že jo, tak on je ten, který potom trpí jak zvíře, speciálně on to má tak, že pokud se fakt nevyspí, tak pak musí jít spát odpoledne, což já jako jsem zase taková, že já to tahám, dám si radši to kafe, ale on jako hned jak má možnost, tak zatahuje rolety, závěsy a jde spát. Jo, to já zase moc nedělám, protože potom bych měla takový ten pocit, že by se mi nechtělo vstávat. Ale chtěla bych se vás zeptat, co si myslíte o tom, když třeba manželé spí každý ve své ložnici, jo? Přijde mi, že někteří lidi to tak mají, že mají prostě svoje pokojíky takové a třeba polovy rodiče to tak mají, jo? Že každý má vlastně svůj pokoj, kde spí. A já si myslím na jednu stranu, že to je hrozně dobrý nápad, i když to může znít hrozně a třeba když jsem byla mladší taky, tak jsem si říkala, že ježišmarja, že to je hrozné. Přesně si to pamatuju, že to je hrozné. Ale postupem času mně přijde, že to není zase tak špatný nápad, jo? Protože ono je hezké spolu usínat, ale třeba když ten chlap začne chrápat a ta ženská na to není zvyklá nebo jí to probudí, tak pak trpí jak zvíře, jo? Naštěstí Paul nějak nechrápe, takže tady to třeba se u nás nemuselo řešit, ale... co Paul mě s tím neskutečně rozčiloval a už to moc nedělá, tak bylo, když jsme bydleli v Irsku, v tom našem malém bytě, tak on se strašně hýbe přes noc, jo, kope nohama. A on to jako teď už nedělá, ale dělával to tam tenkrát. Já si myslím, že tenkrát to bylo prostě takového toho nervového původu, že jsme tam nebyli v klidu v tom bytě, jsem vám říkala, co se tam dělo. Tím pádem on neměl ani ten klidný spánek a to bylo fakt šílené. To já jsem se několikrát stěhovala do obýváku a spala jsem v obýváku. A úplně jsem litovala, že tam v tom bytě nemáme ještě jeden pokoj, kde by byla dětská postel nebo něco, kde bych mohla spát. Protože bych hned z fleku prostě spávala odděleně, tam v tom bytě, ale tam to nešlo, jo. A strašně mě to rozčilovalo, protože člověk chce spát a teď ten druhý ho furt kope a nadskakuje a otáčí se. No já jsem kolikrát byla úplně vyřízená a na nervy. Tak tady jsem si to tak připomněla, říkám, tyjo, tady máme úplně klid, klidný život, ale zase pro něho není pohodlná postel, tak se přestěhoval k Adamovi. Jo, tak jaký na to máte názor? Já si myslím, že fakt jak člověk je starší, tak ten spánek je strašně důležitý a když se nevyspíte, tak potom jste protivní na toho partnera, jo, přes den můžou vzniknout hádky a přitom tomu jde lehce zabránit, že třeba jako ten partner by se mohl vyspat i někde jinde, protože jo, je super takové to společné usínání, ale co si budeme říkat, jako to taky už u nás neplatí, jo, takové to jako, že se přitulíte a tak, ty doby jsou dávno pryč, ale většinou to je tak, že člověk vedle sebe leží jako povykládá si trochu, ale pak já se otáčím na bok, Paul se otočí na bok a spíme. Úplně si vybavuju, jak mi tenkrát Paul říkal, že vlastně jeho rodiče spí odděleně, že mají každý svůj pokoj, tak jsem mu říkala, že to je strašně divné, jo, protože jsem si tak říkala, to je hrozně divné. Takové mě to přišlo neosobní, že jako manželé nespí spolu v jedné ložnici, ale postupem času si říkám, že vždyť to tak bývávalo i v minulosti, že lidi měli oddělené třeba ty ložnice a nebo byli ve stejném pokoji, ale měli každý svůj postel. Jaký na to máte názor vy? Zajímalo by mě to. Jestli patříte do té skupiny, kde si říkáte ne, jako nikdy bych nemohla spát odděleně, a nebo si říkáte, že jo, vždyť jako to neznamená, že ten partner mě nemiluje, že se mnou nechce být, jo, jde tady jenom o to, aby se každý z té dvojice vyspal pohodlně a pokud někdo třeba fakt přes noc vstává často, jo, že se jde napít anebo na záchod, tak to je fakt hrozné, jo. To je vlastně to samé, jako když máte malé mimino, bych to přirovnala, tak taky kolikrát ten partner se přesune, když chodí do práce, třeba brzo na ráno, tak jde spát jinam, aby se mohl vyspat, protože by nemohl fungovat ten druhý den, i když u nás to jako tak nebylo možné, i když povstával ráno, tak my, jak jsme bydleli v tom malém bytě v Irsku, tak tam prostě nemohl se nikde přesunout, takže on musel fungovat za rámkem a vstával k němu teda i on tenkrát. A pak byl teda ale grogy úplně vyřízený, jo, to jako fakt, že jo. No, tak úplně musím říct, že jako mě to nějak neobtěžuje, jo. Možná, že jsem na to i zvyklá tím, jak tady ten Paul není a stejně tady spím sama v té ložnici, tak mě to jako ani tak nepřijde, ale musela jsem se smát a jsem říkala, tyjo, tak ty tady přijedeš a konečně bychom mohli spolu ležet v té posteli a stejně ty spíš vedle. My jsme úplně... To si připadáte, že pomalu děláte něco špatného, že přijde najednou k vám takto do ložnice a něco po vás chce. Potom potichu odchází vedle do pokoje. No nic, tak jsem vám to jenom tak chtěla říct, jo, že jaký paradox tady zase máme, ale opravdu jako chci říct, že vůbec mě to nepřijde divné a vůbec se nedivím těm lidem, ať už starším nebo mladším, i když si myslím, že u těch mladších lidí, jako jsme my, to není takovým zvykem, jo, že by spali odděleně, ale pokud by Paul měl furt vstávat večer třeba, jo, že by nemohl spát, anebo zapínat telefon, protože mě kolikrát vzbudí i to, takové to světlo z telefonu. A tak to radši, ať má každý oddělený pokoj. No. Než abych byla potom druhý den, celý den třeba protivná, jo? Že jsem se nevyspala, anebo on rozlámaný. Jak říkám, nemá to nic společného s tím, že by ten jeden toho druhého neměl rád, že jo. Jde akorát o to, aby se všichni v té domácnosti v klidu a v pohodě vyspali. No a tím já ukončím teda ten dnešní vlog, budu se těšit na vaše komentáře, jaký na to máte vy názor, jestli byste někdy do toho šli, a nebo vám to přijde takové jako, že ne, že prostě musíte spát v jedné ložnici, tak mi samozřejmě, že kdyby se mu tady dobře spalo, tak tady bude spát. jo, ale říkám, že kdyby nastala ta situace, jakou jsme měli v Irsku, že by tak kopal a dělal tady ty věci, které tam dělal, o kterých on nevěděl, ale, jo, to bylo na tom ještě to nejhorší, že on o tom nevěděl a říkal mi, že si jako já vymýšlím, tak hned bych brala, že prostě jo, měj si svoji ložnici, já si budu mít svůj pokojíček s postelou, ale hlavně v klidu, aby jsme se vyspali. No, tak mějte se hezky. Kdybyste nás chtěli sledovat jinde, můžete na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. A nezapomeňte, že nevidíme se jenom v pondělí, ale uvidíme se zítra, v sobotu a víte co? 8 hodin. 8 hodin. Teď jsem se tak rozhodla, ne v 7, ale v 8. Bude ten live stream. Tak si nachystejte třeba nějaké otázky, můžete se tam zeptat. Téma live streamu nemám, takže uvidíme, jaké to bude. Mějte se hezky a zítra. Ahoj.